Pozor! Vy převrátíte kufry. Co, musíte tahat celý šatník? No, za to vy s tou Krosnou a Karimatkou jste si asi spletl nástupiště. Dostavník stojí vzadu na parkovišti. To je snad moje věc, jak cestuju, ne? To snad chápete. Teda, jestli nemáte veškerý rozum v téhle kufre. To víte, že mám. Počkejte, já mám tady takový kufřík. Tak, schválně. Kdo má podle odborníků vyšší IQ? Muži nebo ženy? Samozřejmě muži. A to je špatná odpověď. Podle posledních průzkumů mají ženy v průměru o 5% vyšší IQ. A víte co? Já tady mám taky něco. Kolik mužů se vejde do butiku Louis Vuitton? Nevím, asi 20. Žádnej. Co mi tam chlapi dělali? A teď už mě nezdržujte. Já tady za chvíli moderuju soutěž. Počkat, já tady moderuju soutěž. To jste se asi spletla. Ne, to vy jste se asi spletl.